To je výborný, já zapnu simíky a doslova tady Dan má zkažený jídlo. Jo, to zase souhlasitý sousedi. To je štve, nemůžu nakouknout. To mám radost, že mám společnost všech tří, když rozlobeně kakám. Ať si uděláme děti, ty vogy, a to bychom mohli. Dneska to vezmeme z urta. A to nekoukejte, čere, pojďte koukat na kocoura. Víte, co dělá? Proliskat? Proč? Dané? Oni ho zavřou. Jak chodí pryč? On dokonce zavřel stánek kvůli tomu. Kam jako jdeš? Jdeš hrát basket? Tohle je asi největší bizar, který prosím vás dneska uvidíte. Přišla mu nabídka do agentury jako na herectví, ty vogy, tak Dané, možná bys měl chodit na hej častěji. Jo, já vlastně dítě čekám, tak mezi ním můžeme dělat pokojíček. Já bych si nám představu, jak by ten pokojík měl vypadat tady. Hlavně ať tam mají okno. Já jim nechtěla dát pryč, aby tam neměli okno. Byly tam ty vogy jak zavřený někde ve sklepě. Takže máme dvojčata tady. To je jediná kolébka, která tady je. Ty kráso! Jeden záchůdek sem, druhý sem. Tak jsou naproti sobě. Bude rostemlá, až budou čůrat a koukat si z očí do očí. Já si myslím, mně se to líbí. Co tady ještě musí být? Nějaký hračky určitě. Koupit včelí úl, cože? Pojď, co teď šla dělat? Ona jim šla zničit domeček, tak hrabeti, já ho teď koupila pro tvoje děcka. No, reálně ten pokojík není vůbec pěkný, ale co už se dá dělat? Proč je Dan zase nahej? No ne, už, dej si to oblečení. Já se nemám starat o děti, co mám teď dělat? Můžu vyrat chubu. Jistota, já jsem to dítě měla s Danem. Já bych chtěla je přetvořit. Mamoško, děti potřebuje přetvořit. Jakoby to, co má za hrnec na hlavě, to kamaráde jako perevím. Sundej si ten otřesný klobouk, prosím. A ne vlasy, klobouk. On je prostě ten balič, který bude balit všechny holčiny a je to totální mamánek, miluju to. A tohle je moje dcerka, jsem to ale matka. Mochi pichi.